Mrtel ze Studio Flame. No, takže znovu ahoj lidi, z Mrtel ze Studio Flame. A toto je takové tutoriál, jak najít Bandicam. Tady vám, tady pak bude taková stránka, já dám do popisu videa, tady tuhle stránku dám do popisu videa a dáte tady download Bandicam, protože stane se vám to, projdete takovou instalaci, jestli to chcete mít tady blížší, ten Bandicam na ploše a teda. Takže tak. A tohle jsem zbyla stávat vždycky, takže si musím dát Bandicam. Stopku dám. Tak jsem zpět a takže jdeme teda natáčet. No, ukazovat. Automaticky záznam si nenastavujte, to je, když se vám to video asi ukončí, tady vám to stejně bude psát. Takže, tady si ho složka, to si můžete vybrat, já jsem si udělal jinou, novou, jménem videa a dáte otevřít a se vám otevře složka. Už tady něco takové málo mám. Tak, jdeme dál video. Tady je start, stop, pauza. Start, stop je, jak chcete zapínat a vypínat video. Já mám F12, pauzu mám na F7, F8 to je blbé, protože tak v Minecraftu už se vám zapínají pomale pohyby a jako třeba já v Minecraft hraju. Screen ukazatel myši na nic, ne, vlastně to si nechat tak. A necháme si tady tohle, jak to je. Snímek jdeme, klávesa, evidence, jak se to jakoby fotit. A screen myš, to je nepotřebné. Tak to dám pryč, nebo dám, no se dám, protože nechci, ale to dám, prostě, že tam klikám. A tady se už, no, o programu to už nic není, takže toto video už můžu ukončit. Takže fanoušci se na to dívají, prosím dejte odběr, doufám, že jsem vám pomohl, protože Bandicam je vlastně dobrý ten. A můžete používat třeba to, co jsem vám jenom budu nahrávat, takový ten blouček, vidíte, mi třeba to dám takhle, bude se mi nahrávat jenom půlka. A můžeme to dělat ve videu. A mi bliká myška. To by se musel opravit. Takže doufám, že jsem pomohl a takže ahoj.